kdo jsem. Žatec je patronka a ochránkyně tohoto města. Již dlouho mě okolické nespatřuje. Naposledy v roce 1910 při návštěvě jistého habsburského prince v Žatci. Toho, co se stal později posledním českým králem. Žatec zase jednou slaví svou slavnou minulost. Mnoho vody již proteklo řekou Ohří od doby, kdy král Přemysl Otakar II. Rozšířil a udělil Žatci jeho privilegia. Psal se rok 1265 a země vzkvétala. Také Žatec se utěšeně rozrůstal pod ochranou krále, kterému jste říkali král železný a zlatý. A jakže to tenkrát bylo, inu jako dnes. Lidé se hádali a přeli, ale i stavěli a budovali. Jsme v roce 1265 na žateckém rynku, kde se pilně obchoduje a žatecký rychtář nadává, jako vždycky. Hosta, to není možný, kolikrát jim to budu říkat? Přece nejde, aby si každý postavil hospodu, kde se jim zamane. Patok, vylít a hned. Máte pravdu, rychtáři, nechal zabavit. Však zbytí všechno zlo pochází. Nejlépe všechny kršmy zavřít. Ten toho zase ví. Jo, a kusky tam hrajou. Tuhle Jíra málem prohrál nohavice. Však panovník, je to odnes. Panovník, ten jim to všem spočítá. Co je psáno, to je dáno. Už abych tu listinu měl. To se mi nestalo. Byl jsem jenom kousek za městem a prý my si budeme prodávat žatecké ty patuchy jejich. My si je budeme prodávat kde chcem, tady nejsi v Žatci. A to jsem byl opravdu jenom malý kousek za Žatcem. Ale můžu s nima něco dělat? Já se ten posel zdržel. No, znáte to, rychtáři, ty cesty, ono je to pořád okola samý výmol. A hlavně, aby ten posel dojel. Právě. Co si to dovolí, nádívej na nafoukanej. Lid, Radomíre, když nám vysvětlit, co se vůbec děje. No napadl mě a urazil mě a žatecké. No a porvali jste se, co? No tak trochu. A kdo? A proč? No pán z Budiši. A z Budiši. Který mu odlákávám podané. Potřebuju stavě. Potřebuju dobré lidi, dobré řemeslníky. A on navíc mi dluží spoustu peněz a ještě si na mě hubu otvírá. No jo, ale co můžeme dělat? Já nad šlechtici nemám žádnou pravomoc. Víš co, pojď to zapít tady žateckým pivem a schladíme ten žal a počkáme, než přijde posel. Tady mám ještě zbytek žateckýho. Děkuju. A propo, vy jste něco říkal o tom řemeslníkovi, ne? Jo, a propo, no když už jsme se o tom bavili, o těch zběhlých řemeslnících, potkal jsem jednoho. Bednáře říkal, že s dřevem vládne, že si pro něj práci nemáme. To je dobrý nápad, zrovna včera mi Sládek říkal, jestli ho někom nevím, potřebuje vyrobit sudy. Přivejte ho, pojď. Tak ty jsi bednář. Čivá poklona. Já jsem bednář. A co všechno umíš, jenom takové hledí, že? Díže, kádě, vědra. Sudy, pane rychtáři, sudy. No sudy právě potřebuje. Sudy, jaké ani v Plzni neviděli. A umíš taky takhle veliké sudy, vysoké sudy? Potřebuje, aby v nich zrálo pivo. Pivo? Ne, lidi ne, pivo. Ne, pivo. My na lidi. Ale velké sudy na pivo umím samozřejmě. No. A to všechno skládáš jenom jednou rukou? Jednou, musím. A co máš s tou druhou? No pane rychtáři,
Nebudete mi tomu věřit, v jednom městě nabízel jsem své služby, abych se trochu blízkl, že zadarmo ruce by mi utrhaly, naštěstí jsem utek včas. No tak. Pro vás to znamená, že pro vás ta práce zadarmo bohužel nebude. Moment. Slyším, že se vzadu něco děje. Jo, koukám. Posel v královských barvách je na cestě. No to musí být on. Dobře, on, určitě. To musí být on, sláva Bohu svojí. A sláva našemu králi. Ano. Líbí se mi jak tvoje práce, tak i to, jak o své práci mluvíš. Tak se zatím zařaď a nyní společně se připravme na přivítání královského posla. Tři piva. Jsou to poháry. Zdravím vás, pane. Už delší dobu vás tady očekáváme a jsme moc rádi, že vás tu můžeme přivítat a že jste dorazil. Přináším listinu s královskou pečetí. Doufám, že vám bude sloužit dobré věci. Také doufáme, že zprávy, které přinášíš, budou ku prospěchu našemu městu. No, musíme přiznat, že poslední dobou se zaobíráme s různýma lumpama, kteří jaksi nedůvěřujou a kteří nám závidí, jak rozkvět, závidí nám úspěch, dokonce i to, že královská milost je nám nakloněna. Dokonce nepřejí ani žateckému pivu, které dostává celkem slušný ohlas v širém okolí. A to nemluvím o tom, že nepřijí ani dělníkům a řemeslníkům, kteří chtějí v našem městě pracovat. Stále vymýšlejí nějaké pikle, aby mohli škodit. Tak doufám, že tato listina nám pomůže proti nim bojovat. Už to otevřete, pane rektáře. Myslíte? Mohu? Samozřejmě. Tak tedy, přátelé, aby obsah této listiny nezůstal tajemstvím, tak zde přede všemi rozlamuji pečeť. Především tuto listinu otevírám. Je dobře zapečetěná. A poprosím pány měšťany, pana Hámu a pana Radomíra, aby mi pomohli obsah přečíst, jak se říká, srozumitelně. A vy můžete začít. Ukažte, pane rektáře, chopím se této cti. Ve jménu páně. Amen. My, Otakar, z boží milosti král český, Vévoda rakouský a štýrský a markrabě moravský všem na věčné časy. Chtějíce zlepšit postavení a práva našich podaných, aby v službě nám a ve všem více poslušně byli nalézáni, vedení vůči nám horlivosti z upřímnější náklonosti,
povolujeme a dáváme z obzvláštní milosti našim žateckým obyvatelům a všem, kteří se tam nacházejí, že... Ukažte, já budu pokračovat. Že nemají být poháněni k pražskému soudu nebo nějakému jinému, ani že nejsou povinni se jinde shromažďovat než před svým soudcem, s tou výjimkou, kdyby snad týž soudce odmítal soudit. Dále, že jakékoliv své dlužníky nebo jiné, proti nímž směřuje jejich půhon, v uvedeném městě se svým soudcem nebo jeho poslem volně zadržet k dosažení nápravy svých křivd prostřednictvím spravedlnosti. Jsou dobré zprávy. Povolujeme také a ustanovujeme, aby všechny přečiny spáchané ve dnech trhu v témže městě při příchodu, při odchodu v okruhu jedné míle stejný soudce soudil a rozhodoval prostřednictvím spravedlnosti s tímto dodatkem, pánové, dodatek. Jestliže někoho předsedání soudu namísto nás tam ustanovíme, aby týž soudil všechny i jednotlivé pře právem obvyklým a veřejným. No pochopitelně, pánové, to dá rozum. Prostřednictvím spravedlnosti a právem obvyklým a veřejným. Přátelé, tímto získáváme jako město právo soudní. Ale to je skvělé. To se takový, jako je pán z Budiši, mají na co těšit. Pokračujte, co píše král dál. Ustanovujeme také, aby v okruhu jedné míle od města nebyla krčma a aby těch, kteří jdou k lesu, nebo od jejich čeledi nebylo vyžadováno znamení, které se obecně nazývá pečať. Aha. Tak, a konečně máme ochranu i pro naše žatecké pivo. Ukažte, pánové, už jsem se zpamatoval. V této chvíli nikdo nebude si vytvářet nové hospody, jak ve Žatci, tak ani v jeho okolí. Ovšem, pánové, to vyžaduje i zodpovědnost. Naše žatecké pivo si musí udržet kvalitu na dlouhé časy. Už jsem se zpamatoval, rychtáři, dočtu to, nebo budu pokračovat. Pokračujte, potěším. A kdokoliv seš bude chtít přestěhovat do města, aby tam zůstal, zaplatí svému pánovi poplatek, který se obecně nazývá véklose, půjde svobodně a nebude zdržován, aniž mu bude v něčem bráněno pánem, na jeho štacích zůstával. Takže svobodě se také budou těšit ti, kteří chtějí odejít z města na jiné panství kvůli majetku. To je spravedlivé. Každý se může svobodně rozhodnout, jestli chce bydlet ve městě, anebo někde mimo město a také pro koho chce pracovat. To je spravedlivé. Ano, to je výborná věc. Pokračujte, rychtáři. A už to raději. Došlo, tak počkejte. Ustanovujeme, aby všechna jednotlivá nařízení dostala věčné platnosti. Tuto listinu s poznamenáním svědků, kteří byli přítomni námi učiněné milosti, jsme nařídili opatřiti pečetí. Dámy a pánové, zde vidíte královskou pečeť. Aha. Svědkové jsou tito. Ondřej Komoří, Jaroš, Sulislav, Strnován, Husko, Purkrabí na Zvíkově, Petr, soudce kraje Žateckého, Štěpán z Hrušovan, Hroznata z Pnětluk, Dětřik, Špačman, Konrád, Richtář Pražský a četní jiní důvěryhodní. Stalo se v Praze léta páně 12.65. v 9. indikci, dáno tamtéž 30. prosince rukama mistrů Petra a Oldřicha, našich milých pronotářů, v pátém roce našeho králování. Výborná to zpráva. Bůh žehnej našemu králi! Bůh žehnej městu Žatec! Tak a ty se těš, pane z Budiši. Král všechno vidí. A ty ho teď můžeš pohnat před soud. To mohu. A já žádám spravedlnost. Klidně žádej. Ať se omluví mě za napadení. Ano. Ať vrátí dlužnou částku. Ano. Ať se omluví městu Žatec. Ano. A ať se omluví žateckému pivu. Výborně. Pane,
Vám děkuji za tyto dobré zprávy. Je mi jasné, že jste unaven po dlouhé cestě, takže si odpočíňte a až si odpočinete a my tu vyřídíme první spravedlivý žatecký soud, tak vás pozvu na vynikající žatecké pivo. Pozvání rád přijímám. Ano. Odveď pana posla a přiveďte pána z Budyše. Co jsem ještě chtěl? A ty, jestli pak máš peníze na to, aby ses mohl vykoupit? A chybí mi pouhé dva stříbrné, pane Richtáři. Dva stříbrné. Máme tam nějaké stříbrňáky? Vlastně čtyři. Čtyři stříbrňáky. No, pro jistotu mu dáme pět, teda aby nebyly škrti. Tak, tady máš ty stříbrný. Ustěle, díky. U svého starého pána se vyplatíš a zítra začneš pracovat v našem právovárečnickém domě. Doufám, že mě nesklameš. Nesklamu, to budou sudy lepší než Plzni. To rád slyším. Za to dám ruku do ohně. Tak, pane Richtáři, tady přivádíme pana z Budyše. A já žádám spravedlnost. Žádám, aby se omluvil za to, že mě napadl. Žádám navrácení všech dluhů. Žádám omluvu pro královské město Žatec. A žádám omluvu pro žatecké pivo. Výborně, ano. Dobrá tedy. Tímto zahajuji první spravedlivý žatecký soud, kterému bude předsedat sám Richtář, tedy já. Z královského pověření, milý pane Budiši. Máme to černé na bílém. Tady to máme. A tu listinu. Máme dokonce už i kopii, pane Richtáři. Tady to máme. Tady je královská pečeť. Všechno je zapsáno rukou královou. Takže tuto listinu pořádně ukryjte do pěkně okované bedny a stráže ať hlídají vchod. Takže, pane z Budiše, hodláte se omluvit zde přítomnému panu Radomírovi, stejně tak i našemu městu a žateckému pivu? Neudělám nic, čeho na mě žádáte, v žádném případě. Takže, my asi budeme muset pánu z Budiše domluvit, že? Vy si mluvte, co chcete. Já z ničeho neslevím. No, tak to znamená, že s vámi nebudu mluvit já, ale někdo povolanější. A to si užiješ. Prosím, přiveďte mistra Kata. Katovi. Můžeme, Olenku. Práva krála, to dovoluj. To si zodpovíte. Pane Richtáři, jako první stupeň tortury postoupí obžalovaný tažení na žebříku za sucha. To si zodpovíte! Já si nic zodpovídat nemusím. Dejte si pozor na jazyk, abyste se nemusel zodpovídat před samotným králem. Naposledy se vás ptám, než dojde k mučícím nástrojům. Omluvíte se panu Radomírovi, městu Žatec i žateckému pivu? Nikdy! Povězte ho! To není pravda, jak je zatvrzelý! Vy čekáte za sucha, to byl víc než za mokra? Za sucha to znamená, pane radní, že ho ještě nebudeme pálit železem. Aha, dobrý. Tak ho pněte, když už ho nebudeme pálit. Nemazlete se s ním, pořádně ho natáhněte. Za ty roky, co natahoval on nás. Ještě stojí na zemi. Tak co bude? Odvedeš se tomu soudu. Nikdy. Nemám se proč podvolat. Jak tě zatvrzelí. Jedna panečata. Hračko, ten má sílu. Půlky na jedno. Že mám pravdu a jsem pravou. A co moje dluhy? Co moje peníze? Chytěte ho! No body by byly, když se rozprcal na tvrzi, ta se tě rozpadá. Prosím, Kate, můžeš přitvrdit. Budeme ho pálit, šavit železem. Ne!
přiznám! No, omluvím se! To došlo rychle. Panečku, určitě se omluvíš? Ano! Městu Žatec, i tady panu... Omlouvám se městu Žatec! I panu Radomírovi, za křivdy! Přijímám. Se, tak se omluvit žateckému pivu musí! Tak. Já jdu k němu. A uvidíme. Hej! Ano! Já ti dám mlíko, to uvidíš ty! Moment! To je dobré! No bodeď! To je dokonce vynikající! No, konečně ano. Na to přišel, že žatecké pivo je vynikající! Tak co, pane Zduriše, budeš se s námi kamarádit? Budu! Tak dobré pivo jsem ještě nepil! Ruku na to! Nebo úplně jinak, kdo ví, takoví jsou lidé. Samé hádky a strkanice, ještě že se u dobrého piva mnohé srovná. I ti dva se nakonec usmířili. Jen ta slavná listina, ta se časem ztratila. Patrně při nějakém velkém požáru, když zase jednou místní nedávali dostatečně pozor. Ještě, že i nějakých pár desítek let později městský písař a notář Johánek ze Žadce opsal do městské pamětní knihy, jak se mu tehdy poradila. Ve snu. Na rozdíl od jiných lidí mě poslechl. Inu Johánek to byl moudrý muž. I hry spisoval o lásce, smutku i smrti. Dodnes se jedna z nich hraje. Ale už vás nebudu zdržovat od slavení. Pokud vám po dnešním náročném dnu zbyde ještě dostatek sil, zvu vás do regionálního muzea v Husově ulici. V 5 hodin tam začíná výstava vernisáží. Výstava se jmenuje Král a jeho město. Uvidíte slavné listiny českých králů, které jsem já, vaše žatecie, kdysi osobně znala. A uvidíte i ten slavný Johánkův opis. Budeme se na vás těšit v regionálním muzeu. Děkujeme.